Ahoj, vítejte u dalšího dílu Kachních krimi příběhů. Dnes si budeme povídat o miliardářském synkovi a dobrodruhovi Michaelu Rockefellerovi, který skončil jako rituální potrava pro domorodce z Papuy Nové Guineji. Michael Rockefeller se narodil v roce 1938 jako nejmladší syn newyorského guvernéra Nelsona Rockefellera. Miliardářský dědic měl od malička vše, co si zamanul. A většina rodiny tak byla přesvědčena o tom, že Michael bude pokračovat v budování dobrého jména rodiny. Ten měl ale úplně jiný plán. Chtěl cestovat a poznávat svět. To se mu však jednoho dne stalo osudným. Stačilo jedno špatné rozhodnutí a hocha z bohaté rodiny už nikdy nikdo neviděl. Jedni si myslí, že se utopil, ale další věří verzi, že byl snědan domorodci. Jak už bylo řečeno, Michael Rockefeller se narodil do miliardářské rodiny a mohl žít poklidným životem v Vavlnce. Byl nejmladším dítětem guvernéra New Yorku a budoucího amerického viceprezidenta Nelsona Rockefellera. Celá jeho rodina věřila, že se vydá ve stopách svých předků a bude dělat dobré jméno miliardářskému impériu. Michael se ale po vystudování Harvardu rozhodl jít svou vlastní cestou. Nebavilo ho jen sedět v kanceláři a probírat se stohy papírů. Rozhodl se, že raději zasvětí svůj život poznáváním primitivních kultur žijících v džungli. Byl doslova fascinován domorodci, kteří žili zcela odříznutí od civilizace. U jednoho kmene se ale hodně přepočítal. 23letý dobrodruh se odhodlal, že využije svých finančních výhod a z peněz otce financoval výpravy do zapomenutých koutů světa. Byl v čele výzkumné expedice, která se rozhodla podrobněji prozkoumat život asmatských domorodců, kteří sídlili na ostrově Papua Nová Guinea. Pravdou je, že se domorodí obyvatelé s expedicí s klidem fotili, ale přesto se raději od bílých mužů udrželi odstup. V žádném případě ale nedovolili, aby se výprava zúčastňovala jejich kulturních tradic. Už to mohlo mladého cestovatele varovat. Asmaté nepatřili zrovna mezi míru milovný lid. Kanibalismus u nich nebyl výjimkou a jejich tradice byly v skutku zarážející. Pili vlastní moč, oddávali se rituálním homosexuálním choutkám a své nepřátele s oblibou pojídali. Misionářům a katolickým kněžím trvalo desítky let změnit způsob života v kalech asmatů, ale zároveň chtěli zachovat část jejich kultury, která je známá nádhernou rukodělnou řezbou. Asmaté jsou proto také známí jako řezbáři z močálů a právě to k ním přivedlo i Michaela Rockefellera. V roce 1961 byl Michael na svém druhém dobrodružství v dané oblasti právě proto, že pro muzeum primitivního umění, které zrovna otevřel jeho otec, sbíral artefakty a informace o tomto vzácném řezbářském kmenu. S původními Papuánci byl často v kontaktu a v dopise své rodině napsal. Cituji. Prožívám zde naprosto vyčerpávající, ale zároveň velmi vzrušující období. Asmat je jako obrovská skládačka s variacemi v obřadech a uměleckých stylech, které tvoří jednotlivé kusy. Moje výlety mi umožňují pochopit povahu této hádanky. Nevybral si však na svoje objevy zrovna příhodnou dobu. Ostrov Nová Guinea je nyní rozdělen na dvě části. Východní kus země tvoří nezávislý stát Papua Nová Guinea, a západní část byla až do roku 1962 nizozemskou kolonií, než ji anektovala Indonésie. Indonéské snahy ovládnout západní část ostrova trvaly už několik let a holandské úřady se snažily svět přesvědčit, že zemi dokážou spravovat lépe. Proto, když v roce 1957 vypukla mezi jednotlivými vesnicemi domorodého kmene Asmatů válka, snažili se ji holandští správci všemi možnými prostředky potlačit. Nešťastným výsledkem bylo, že kolonizátoři zastřelili 5 vůdců asmatských vesnic. Jednou z nich byla i Ocianeb, výska, kde byly vztyčeny válečné totemy volající po pomstě bílým mužům. A právě do oné domorodé vesnice se v roce 1961 dostane i Michael Rockefeller.
Téhož roku je Michael společně s holandským antropologem René Wassingem a dvěma domorodými průvodci na výpravě ve zhruba 12-metrovém pontonovém člunu. Loď začne nečekaně náhle nabírat vodu a nakonec se převrátí. Posádka se dokáže na převrácenou loď vyškrábat. Člun je ale zcela neovladatelný a je postupně unášen na volné moře. V tu chvíli se domorodí průvodci nabídnou, že doplavou pro pomoc. Všichni souhlasí a tak skočí do vody a odplavou směrem ke břehu, který je vzdálený od lodi asi 5 kilometrů. Rockefeller a Wassing tak zůstanou na lodi sami, dál unášeni divokým proudem na širé moře. Na neřiditelném člunu stráví dobrodruzi 2 dny a 2 noci. Nakonec Rockefeller usmyslí, že čekat na pomoc už nemá cenu. Je vynikajícím plavcem, má na sobě záchrannou vestu, moře je momentálně klidné a místní žraloci nepatří k lidožravým. Myslím, že to zvládnu, rozloučí se se svým kamarádem Wassingem. To jsou také jeho poslední slova. Zatímco Wassinga vyzvednou záchranné oddíly následující den, po Michaelovi jakoby se slehla zem. Zmizení člena prominentní americké rodiny v džungli vyvolává celosvětové pozdvižení. Je spuštěna obrovská pátrací akce. Oblast pročesávají letadla a vrtulníky. Na místo přiletá i otec Nelson Rockefeller. Po 2 týdnech je pátrání odvoláno a Michael je oficiálně prohlášen za mrtvého. Vyjádření úřadů zní takto. Michael Rockefeller nezvládl doplavat na břeh a vinou vyčerpání nebo zranění utonul. Není vyloučeno ani napadení žralokem nebo krokodýlem. Blízkost vesnice Oceaneb s válečními totemy však vyvolá divoké dohady. Součástí odvěkých asmatských rituálů je totiž i jistá forma kanibalismu, která sice pravidelnou součástí života není, ale je to součást rituálu pomsty. Otázkou tedy je, jestli se Rockefeller zapletl do série krvavých odplat, kterou odstartovali likvidací kmenových vůdců Holanďani. Tady se dostávají ke slovu zjištění badatele Karla Hoffmana, který po osudech Michaela Rockefellera pátral a dokonce o tom napsal knihu. Sezbíral historky vyprávěné ve vesnici a rovněž i svědectví holandského misionáře, kterému se měsíc po zmizení svěřili s příběhem o zavraždění 2 členové vesnice. Úžaslý misionář bedlivě naslouchal, jak vesničané popisovali setkání několika divochů s mužem v ústí řeky nedaleko osady. Bílý muž, který se vynořil z řeky v divných krátkých kalhotách, tedy myšleno v plavkách, na domorodce zamával. V ten okamžik neměl ani tušení o jejich nepřátelských úmyslech a doufal v jejich pomoc. Asmatové ale viděli příležitost k pomstě. Lidé Oceanepu, stále mluvíte o zabíjení bílých trýznitelů. Nyní máte možnost, přesvědčil nový náčelník kmene své společníky. Vesničané se na bělocha vrhli a oštěpem mu probodli hruď. Michael však stále ještě žil a tak domorodci otáhli muže na mítinu, kde mu uštědřili další smrtelné rány. Pak rozdělali velký slavnostní oheň. Součástí rituálu bylo vyvrhnutí oběti a pojídání části jeho těla, včetně mozku. Lebku následně vypreparovali a vyzdobili. Jako trofej pak visela před chatrčí jednoho z nejváženějších bojovníků vesnice. Další kosti pak domorodci využili různě. Stehenní kosti sloužily jako součást dýk, menší kosti byly dle výpovědi vesničanů použity například jako rybářské háčky. Vesničané byli schopni přesně a do detailů popsat, jak bílý muž vypadal a co měl na sobě. Nemohlo být tedy pochyb, že jde o Michaela Rockefellera. Příliš štěstí však rituální vražda nepřinesla ani domorodcům. Krátce na to, co Michael zmizel, byli Papuánci vyděšeni obrovským množstvím pátracích letadel přelétajících nad jejich územím. Většina z nich nikdy nic takového neviděla a brali to jako špatné znamení. O pár měsíců později navíc přišla do vesnice epidemie cholery. Dnes už asmaté podobné rituály pomsty neprovádějí, ostatní tradice ale stále dodržují.
Pořád se malují rituálními barvami, jezdí na vydlabaných dřevěných loďkách a neustále vztyčují totemy, které mají uklidnit jejich mrtvé. Příběh Michaela Rockefellera se mezi nimi traduje jako příběh tragických událostí, které by se neměly už nikdy opakovat. Pár faktů o rodině Rockefellerů. Ať se podíváme na jakoukoliv oblast globálního biznesu, vždycky na ně narazíme. Přesto není žádná jiná rodina obestřena tolika mýty a tajemstvími. Ropa. John D. Rockefeller vybudoval největší ropnou společnost světa Standard Oil. V roce 1877 již ovládal Standard Oil na americkém trhu s ropou 95% akcií. Banky. John D. své ropné zisky náležitě využil a doménou rodiny se tak stalo i bankovnictví. Jejich klan povýšil mezi 8 hlavních bankovních rodin a ovládali Chase Manhattan Bank a Citigroup. Potraviny. Rockefellerům a jejich nadaci můžeme poděkovat i za přechod od tradičního obdělávání půdy k syntetickým hnojivům, která se nevyrábějí z ničeho jiného než z ropy. Zdraví. Jejich nadace způsobila revoluci i v medicíně. Financovala ve velkém univerzity, nemocnice a vědecká pracoviště, jež propagovala výzkum léků. Nechemické postupy dotovány nebyly. Mimo jiné v minulosti spolupracovali s nechválně proslulou německou IG Farben. Doteď má rodina vliv na významnou část farmaceutického průmyslu a platí americkou zdravotnickou asociaci. Vzdělávání. Rockefellerovi stály za založením Harvardovy univerzity či univerzit v Princetonu, Stanfordu a Yale. Snad nejvýznamnějším a nejmocnějším členem Rockefellerova klanu byl John Davison senior. Jako zakladatel Standard Oil Company vlastnil svým měním 3% HDP Spojených států. Jeho majetek přesahoval 6,5 bilionu korun a to se bavíme již o 19. století. Abychom průmyslníky příliš nehanili, John Davison senior byl také ohromným filantropem a jeho vědecký výzkum vynalezl lék na žlutou zimnici a také přispěl k vymícení tělního parazita měchovce. Díky jeho ropným závodům také nastal rozkvět železnice, s nárůstem rafinérií i obrovský počet zaměstnaneckých pozic. Měl 4 potomky, kteří hrdě pokračovali v budování jeho odkazu. Tatínek Johna Davisona byl tak trošku starý lišák a podvodník. Říkalo se mu Ďábel Bill a zbohatnul na prodej neidentifikovatelné tekutiny, která měla sloužit jako lék na všechno a které se říkalo hadí olej. Starý William se o rodinu příliš nestaral, ale něco synovi přece jen předal. Chlubil se svému příteli, že chce, aby byli jeho potomci mazaní. Cituji. Nepromarním žádnou příležitost své kluky ošidit. Kšeftuji s těmi kluky a převezu je, kdykoliv můžu. Chci, aby byli mazaní. Jednou, když si spolu hráli otec se synem, tak synek jako obvykle na otcovu výzvu skočil ze židle do jeho náruče. Tentokrát ale vykutálený tatík na přežené ruce stáhl zpět a malý John si nabančil. Ďábel byl, se nad ním sklonil a řekl mu: Pamatuj, že nesmíš nikdy nikomu věřit. A to ani nejlepšímu příteli. Věřit můžeš jen sám sobě. Sám tohle musel vědět nejlíp. Jak jsem jí říkala, byl mastičkářem a šarlatánem, který si říkal doktor a podobně prodával ropu v lahvičce, co by lék na bradavice, rakovinu, impotence či cokoliv, na co si vzpomenete. S trochou nadsázky by se tak dalo říct, že starý William byl prvním naftařem v rodině, již během pouhých 10 let ovládla ropný průmysl v USA. Nejúčinlivější z Williamových 8 dětí byl John Davison Rockefeller. Měl cíle vědomosti na rozdávání a ještě než mu bylo 20, obchodoval se zemědělskými produkty. Po založení své ropné společnosti Standard Oil se rozhodl, že zlikviduje svoji konkurenci. Jestliže v době vzniku Standard Oil působilo v okolí Clevelandu 27 rafinérií, tak během pár let se Johnovi povedl skutečný majstrštyk.
Nejenže se dohodl s nejbohatším Američanem Cornéliem Vanderbiltem na vytvoření železničního monopolu na přepravu ropy. Magnáta navíc donutil a podplatil, aby mu dával ilegální provize či rabat nejen na jeho vlastní zásilky, ale i na každý barel, jejž přepravovali jeho konkurenti. Za 70 tisíc dolarů Rockefeller vyplatil a z firmy proti její vůli vytlačil své společníky. A pak systematicky zválcoval rivaly. Zpočátku jim nabízel peníze či akcie Standard Oilu výměnou za to, že mu firmy prodali za nejnižší ceny, jaké mohl nabídnout. Bystřejší obchodníci vzali za své firmy akcie. Jak ale dopadli ti, kteří nechtěli své firmy prodat? Pokud se Standard Oilu nepodařilo expandovat mírovými prostředky, byl připraven k násilí. Oslovil vedoucího nepřátelské rafinérie. Předák oné rafinérie dostal doživotní rentu a v žádanou dobu v oné nezávislé továrně došlo k malé explozi. Toto jsou praktiky, které popisuje ve své knize The Rubber Barons novinář Matthew Josephson. Není tedy divu, že při takové vynalézavosti už v roce 1880 Rockefeller vlastnil více než 90% americké naftové produkce. Likvidace konkurence tím, že Johnny začal skupovat, nesla svoje ovoce. Navíc se mu podařilo zavést monopol, po kterém byl jako ropný magnát neporazitelný. Tím, že Rockefeller vlastnil značné podíly v nástupnických společnostech, jejíž akcie velmi rychle poskočily vzhůru, tak z toho vyšel ještě bohatší než kdykoliv předtím. Rozpadem jeho Standard Oilu vznikly společnosti, které dodnes společně dominují americkému a do velké míry i světovému trhu s ropou. Namátkou lze uvést ExxonMobil, ConocoPhillips, Chevron či Amoco. V současné době existuje několik nadací, které jsou vedené Rockefellerovými dědici. Asi nejznámější je The Rockefeller Brothers Fund, která přispívá do několika oblastí. Například přispívá k budování solárních panelů v Africe, dále pokračuje jejich zdravotnický výzkum. Dalo by se říci, že jejich klan má velice barvitou historii. Nedá se ale jejich rodině upřít velký zájem o dobročinnost. Jak se vám tento příběh líbil? Napište mi do komentářů. Napište mi a já se budu těšit na příště. Vaše kachní krimi.